Odemknutý nový recept, konečně. No, ale na to ještě nemáme, protože nemáme 3 hvězdičky. Ale nemůžu to odemknout už. Kuřecí prso. Ty vole, tady budou chodit normálně michelinští kritici. Hovno. To jsou Yelp kritici jak Cartman v South Park. Ano, to jsou ti lidi, kteří rádi si přičuchnou ke svým prdům, ty vole, a potom píšou večer recenze. Takže dáme, budeme ode dneška servírovat i kuřecí prso. Souhlasí to? Jo. Takže pánové, budeme potřebovat na kuřecí prsa, budeme stejně potřebovat salc, černý pepř, to asi všichni víme. Pochopitelně kuřecí prso potřebujeme. Red pepa. Takže červená paprika, zelená paprika, brambory a to je všechno, OK? Kolik mám vzít? 5 třeba? Co nejvíc, dáme to do lednice, to nám vydrží 2 až 3 dny, ale zároveň nezapomeňme na náš signature dish, to, co umíme nejlépe. Grilovaný hovězí ve skluzu, ano? To už tam zhnila Petr Žálka, ty vole. Protože si dal do mrazáku. Do piče, však muchy tady jsou. A to ještě rozmrazit, ne? Tak zdíla čum, ty vole. Oši, chcete mi říct, že dneska je 18. ledna a nemáme tu cibulu? No toto je maraz. Už mám moje grilovaný rajčata, měl jsem je tady na stole, kurva. A mravci tu lezou, mravci, kurva. Hygiena nám to zapře, GG. To je v piči, to já končím. Kurva, co to tady dělá? Co tady dělá ten ripaj slice? Čak tam chybí Petr Želka. Co to je? Proč to na tom stole, kurva? Co myslíš, že jsem šel právě teď udělat? Čum, tady, já jsem si říkal, proč tam ta restaurace vůbec nefunguje, pak mi došlo, že 2 sídla objednáváme, jednomu vaří manželka a třetímu máma, vole, to je konec, no. Teď no, mi to no, jsem jedinej, co tady něco naservíroval, nevím. Proč, kurva, dáváte parsy do lednice? Aby nezhnila asi, ne. Bože můj, ty vole, pořádku, brambora v lednici, do píče. No tam může být. Ty vole, tomu za chvilku těm bramborám narostou nohy za chvíli. Právě, a to tam dej taky, tu pepr, i tu. To se mi stalo v Hradci, já jsem tam ty brambory nechal tak dlouho, že vyrostly nový, vole, to bylo stalo v Ústí a neviděl jsem, odkud to jde, a pak jsem vám pozval u PZT firmu a oni to odevřeli a tam byli prostě normálně, to tam táhlo po celý skříni. Aha. Takže ani všude není. Vaše lomáčka je za 5 bábů. Kurva, tolik brambor jste nemuseli kupovat, když vidíte, že dneska přijde 7 až 9 zákazníků jenom. Kurva, řekl jsi mi, že potřebujeme brambor, jak jsi jich koupil 20, vole. Do prdele, vole. Je, kolik jste to obzal? Vy jste magoři. Hoši, 7 až 9 porcí dneska. Dneska uděláme maximálně 7 až 9 porcí. Hoši, kolik je toho chili do prdele? No 20, kurva! Do prdele! Ty vole, kurva, tohleto není Cooking Spicy Munchies. Ne, asi, tady čunkers, ty vole, bude prostě... Přestaňte to dávat do té lednice k těm stejkům! Co to je? A je vyřešeno. Bože, do čeho se to investoval? To je horší jak krypto. Vy nevidíte, že máte v kuchyni pneumatiky? Kurva, niva na rybě. A proč s tou smeták do píči? To je stejný jak ty kuřata, jak se zvětšují posledních 50 let a takhle se zvětšila ta kytka s kurvena. Kapr s nivou, ty vole. Přestaňte dávat ty bedny do toho mrazáku. Kolik toho je do píči? Prosím. Co jde takhle víc? Zákazník. Otevřeli. Jak vám chutnalo, šéfe? Stalo to za ovno, děkuju za obtání. Jo, koupit, co tady dělá kurva ta parsley na hajzlech? Proč je parsley na hajzlech? Nevadí, ještě to je čerstvý, to se dá ještě použít v pořádku. Ty píčo, tady je Plzeň! Ne! Ty píčo! Co? Kde je Plznička? U mě! A je tady gamba, my můžeme hrát o kobere. Kde? Ale dobré, ty vole, proč tady nechodíme po robotě vždycky popít? Koukou Plznička, fakt že jo. Dobré, hoši, já jdu zdablovat naše peníze. Jak jsi sedl do toho stolu, ty vole? Proč tam dal litr sásky? Dobré, mám 17, mám 17, zůstávám. 17. Jsi úplnej čurák. Držu mu. Počkej, on to dá kolik. Yes, bylo přes. Držte píču, já tady zahrabám lové plus 1000, díky mě. Držte ubu. To nabalo Julus, když jsme vyhráli 2K. Ticho. Proč mi to dalo textu? Kurva. Vle, 15. Pa... Dober. Ale ona nemá ani jednu kartu. Ona nemá za kým ani jednu kartu, já nevím kolik má. Halo. Ale to nebudeš vidět, stejně ty karty neuvidíš. Kurva. Poslední, naposledy, posledňáček, přísám, poslední. Poslední. O, to bude blackjack. Stůj. Nemůže být 21, nemůže mít. Stůj, nemůže! To je svině! To není možný, poslední. Počkej, teď musím dát 2K, teď musím dát 2K, abych to vyhrál zpátky. 2K, selvičně to. Kamo, hele, máš Ačko, to je dobrý. 13, kurva. Hoši, já jsem projel všechny naše peníze, já nevím, jak vám to mám říct. Já jsem všechno projel. My nemáme na... Hej, my se budeme muset začíst, že my nemáme ani na
základní suroviny, protože ten pičus alkoholický. No. Ještě ho běž spláchnout Plzní a normálně... Ty vole, teď mám depky a na depky mi pomáhá Plzeň. Vy už máte fakt problém, máte fakt... Prostě místo toho společného hraní, nevzít spolupráci se Stejkem a prostě jít kurva točit maty, vole. Kurva, já mám takový depky teď. Pavle, můžeš být ticho, já mám depky. Já mám depky, já jsem projel 5000, chápeš to? Šéf na mě řve, mluví na mě stěny a ten frér, co se stará o zeleninu, je skurvenej píčus! Nám teče černá voda, asi. Co? Vole, my tě necháme jeden den, ty vole, prostě. Kurva, tam byl se. Afrikanizoval vodní rozvody. Já se snažím dělat tu rajčatovou polívku a natočil jsem vodu do toho hrnce. Proč je černá? Ty vole, ty jsi tam přijel. Ty vole, Pavle, já vím, že je teď moderní to aktivní uhlí, že se to dává všude, ale do polívky kurva, ne? Ten MFR udělal Dark Knight prohlíko, třeba se to vyváží nějak. Pavle, jak jsi spalil vodu na černo, ty vole, to kurva. Jsem nikdy neviděl. Ty vole, z toho za chvilku vyleze BB do prdele. Já jsem jen napočil doslova. Jsi prostě zčernal vodu. Kamu, ona za chvíli začne repovat z toho kotle. Ty vole, to je tak moc černý, že za chvilku přijde. Za chvilku nám vykopne dveře Mads Mikkelsen, ty blázne. My idioti, mám ban ve hře. Jaký ban? No nevím, jsem v nebi a nemůžu se z něj dostat pryč. Už vám to říkám 10 minut. Pavel uvařil prostě ty vole černo polívku. Ty vole, Pavel uvařil černou polívku, já jsem projebal 5000 na gambiet a jsem dostal ban, to už nemůže být horší. Pavel, proč tam liješ mlíko, ať to bude stejně černý? Si myslíš, že když tam nalije mléko, že je tu černou polévku zahustí? Už je to červený. Jemu to vyšlo, jemu to exo to vyšlo. Proč tam je 200 gramů másla? Kádi vtedy a který jedně k subtoku ten hamou. Pavel zpixloval všechny svoje pany do jednoho, on prostě dal černou smlíkem. Vyjevdiven 64 gift subs in the channel. Hej, on je nějaký Ježíš z Bronxu, on z černý vody udělal víno, ty vole. Pastor z Bronxu. Ty vole, ale čum, já mě myslím, jaký dostane rej. To není vůbec, ty vole, vařil jsi to vůbec? Missing ingredient, to mlíko, ty vole. Ty vole, to tam dá půl litru mlíka a mám. Pavle, Pavle, tohle kurva není polévka, tohle to je rajčatový smutý, ty blázne. Ty čo, dej mu brčko tomu zákazníku a tohle jistu se na vody jde. Já tam dal dvakrát víc mléka, než bylo třeba, no, já nevím, jak to hrozí na polovinu. To je zase raný smutíčko. Já to jebu. To... Ne, já, mě se podpojí s tým. Vaj, kdo pořád něco kupuje? Nic? Ty vole, Vojto, kde seš? Co furt kupuješ? Nikde nejsem. Ty vole, ty zase chlastáš, kurva. Jdu do suroviny, já potřebuju ty na to. Ej, Vojto, jestli já půjdu do té hospody, já uvidím tě tam, kurva. Ty... Vojto, proč když se prodáváme a vidím plus 100? Jsem úplně na mizině! Vojto, jestli tě najdu! Jestli tě najdu v hospodě! Ty máš být v kuchyni! Já to můžu vysvětlit! Už to jenom zdablovat, vole! Čum, počkej! Ukáž? Stej. Dobré? To ty jsi projel všechno! Hele, chlapci, pojďme se prostě zaměřit na to, že HiZ právě leží na svém streamu na zemi. Já se jdu podívat na ten jeho stream. On je na podlaze, objímá svoji deku u vánočního stromečku. Jeho kamarádi ho všichni opustili, on nemá žádný kamarády. On je úplně vyšťavený, on je úplně hotový. Udák. A proč nejde pozvat, Pavle? Kdo je Game Master? On je úplně vyřízený, podle mě. Pavle, dělám ne, chicken... Ne, Pavle, no, 10, dělám 15, chicken breast. Připravíš zeleninu? Já potřebuju připravit to mlíko. Hoši, pojďte se podívat, teď to vidíte. Pojďte se mrknout. Teď to musíte vidět už. Už by to mělo být opravený, pojďte se podívat. Co to do píči je? To je, co to kurva je? Pane bože, kamo, a ono to ale vypadá, jak kdyby něco vtlačilo. Kebabu něco stříká prostě v nějaký periodě 3 sekund do stran. Pavle, ta zelenina! Tak mi poraď, já potřebuji prostě to mlíko dostat do toho hrnce, ale ne celý jenom půlku. Můžeš mi vysvětlit, proč děláš na kuřecí prso mlíko? Já dělám rajčatovou polívku. Mně to je jedno, tohle pisty, Pavle. Problém s mlíčkem? Já ti to tam dám. Pavle, ne, Pavle, jak to kurva, že zase máš problém s mlíkem? To není poprvé ve tvém životě. Jaký je problém s mlíkem? Potřebuju to do toho hrnce. Dostat polovinu mlíka. Ne, není prázdný. Tohle. No, už tam je. No dobrý, je tam celý to mlíko, dík hajzete, fakt jsi mi pomohl, ty vole. Jak jsi to udělal? Celou dobu to tady řeším, že to prostě není tak jednoduchý a přijde expert Honza a prostě to tam vymrdne. Dívej se tady, dal jsem ti tady milk do toho. Jo, díky, teď tam jsou dvě mlíka v té misce. No a tak si odebereš, Ježíš Maria, tak si odlíš
víš, kolik potřebuješ, ne, ty blázne, vařil jsi někdy? Tak to rozdělíš na dvě porce, je to dobrý. Tak si to odliješ do prdele, ne? A divný, jak to, že už si jednou udělal polívku, která měla 3 hvězdičky a teď nevíš? Asi. Protože to mělo i tak ten litr mlíka v tom. Tak bacha na ban. Takže kuřecí exquisite. Kdo dělal to kuřecí? Kdo dělal kurva to kuřecí? Já jsem ho dělal. Děkuji ti za to, Vojto, je perfektní 3 hvězdičkový. Děkuji ti za to, je to perfektní. Jako Pavel samozřejmě půl hodiny dělal zeleninu, ale okej, no. Tak. Takže co, jakože to vypínáme, nebo...